Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého let's play kariérního módu v Dirtu 4. Nacházíme se právě na obrazovce našich zaměstnanců a díváme se právě na Nickyho Grista, našeho spolujezdce. Někteří z vás psali, že bych měl zkusit ho vystřídat, najmout nějakého jiného a myslím si, že to určitě stojí za zkoušku. A máme v podstatě jenom jednu volbu a to slečna nebo paní Horsey, nevím její křestní jméno, jenom Jay. A protože ty ostatní volby, které tady jsou, tak jsou v jazycích, kterým bych nerozuměl. OK, polštině bych ještě rozuměl, ale i to by nebylo úplně stoprocentní, ale španělština, italština, němčina, francouzština, tomu bych nerozuměl. Takže máme tu možnost buď právě Nickyho Grista nebo této dámy, takže vyzkoušíme ji. Měla by údajně také být zadarmo a chce 3% jakoby část z našich výdělků, což je o procento méně než Nicky Gris, takže to mi vůbec nevadí. Naopak, no a je spokojená a nemůže se dočkat, až se mnou začne spolupracovat. Já holka taky. Tak, to bychom měli, co se týče spolujezdce. No a je třeba se ještě také podívat na naše zázemí, protože jak vidíte, nazbírali jsme celkem krásných 355 tisíc a už máme full garáž. Garáž je úplně plná, naplněná k prasknutí a ačkoliv 250 tisíc stojí ten další upgrade, tak 15 slotů už by nám zase mělo na nějakou dobu vydržet, takže si myslím, že investujeme do té D-čkové garáže, to je náš první nebo jediný D-čkový upgrade, který tady máme. Ještě jsem uvažoval, co se týče sponzorů, dostat to na B-čko za 50 tisíc, ale myslím si, že si počkám ještě chviličku a rovnou bych to šoupl na to A-čko. 4-5 to už zase až tak velký rozdíl není, takže to prozatím ponechám a dále teď ještě utrácet nebudu, pošetříme trošičku. Ale ještě musíme vyřešit jednu další záležitost. Mohli jste teďka v několika posledních málo dnech hlasovat ohledně nejlepšího barevného provedení našeho týmu, nejlepší barevné kombinace. Mohli jste hlasovat v anketě a je rozhodnuto, dámy a pánové, je rozhodnuto, bylo to neskutečně těsné a to nejenom mezi prvním a druhým místem, ale celkově v podstatě od prvního do posledního místa strašně maličký rozdíl, takže je vidět, že všechny ty barevné kombinace se vám líbily, ale pojďme se podívat tedy na vítěze. Pojďme se podívat na vítěze. A můžu tady prozradit, že získal vítěz 20% hlasů, 57, pokud mám hovořit s čísly, pouze o jeden jediný hlas více než varianta číslo 2, která skončila na druhém místě. A tady už se na to díváte. Je to žluto-světle-šedá, tmavě-šedá kombinace od Miroslava Hrubého. A tady už ji vidíte na naší historické lanči Fulvi, už i včetně nových sponzorů a myslím si, že vypadá velice, velice dobře. Takže vítěz 20% hlasů, 57 celkem, varianta 5 a Miroslav Hrubý, autor této varianty. Díky ale i všem ostatním. Na druhém místě byla potom jenom o hlas pozadu varianta číslo 1, modro-bílo-černá od defakta.cz, také parádní. Potom na třetím místě tam má původní oranžovo-bílo-černá. Potom ochloupek za ní od mistra Melouna 007, oranžovo-zeleno-modrá, 41 hlasů, 14%. Potom Glenstrem a jeho růžovo-bílá s růžovým karbonem. Předposlední Pavel Sládeček, jeho Red Bull varianta v uvozovkách. No a na posledním místě a opět těsně oranžovo-modro-bílo-žlutá verze 3 od Adama Lacha, ale také 7, v podstatě 8% hlasů, takže mezi prvním a posledním místem strašně malý rozdíl, 20% vítěz, 7% ten jakoby nejhůře postavený, takže bylo to hodně, hodně vyrovnané. Tady už se díváme na tuto krasavici, samozřejmě v průběhu kariéry bude další hlasování, budeme to opět zase po čase střídat, protože se tam objevilo několik dalších zajímavých variant v komentech a nedostali se do tohoto původního hlasování, takže zase po nějaké době dáme další hlasování a budeme to občas střídat. Tohle je ale nicméně barevné zbarvení pro současnost, pro nejbližší závody a vrhneme se na to. Měli bychom se nyní dostat buď do rallycrossu, anebo na klasickou rally. Minule jsme jezdili tedy tu historickou rally a pojďme na to.
co nás čeká tady v té klasické rally, Eurosealed rally, to vypadá, ano, to vypadá na Tarragonu ve Španělsku, což by byla také novinka v dosavadním průběhu této kariéry. Ve Španělsku jsme ještě nejeli, jak vidíte, je to asfalt, takže to bude také novinka pro mě, taková premiéra. Můžeme zvolit ze tří kategorií, a sice kitkáry, kde nemám žádný vůz, nebo R4, kde mám Mitsubishi, a nebo 2000, a kde také nemám žádný vůz. Jak jsem už několikrát zmiňoval, preferuji jezdit se svým vlastním týmem, se svým vlastním vozem, než být žoldák najmutý do jiného týmu, cizího. Takže zvolíme tady R4 kategorii, kde se tedy s naším Lancerem vrhneme na věc. Měly by to být tedy 4 RZ-ty. První bude velice rychlá, velice krátká, 3 km, začínáme o 5:30 ráno, částečně zataženo, ale žádný déšť nehrozí a hladký asfalt údajně. Takže uvidíme. To bude asi dobrý vstup na nový povrch, na kterém jsme dosud ještě nejeli, když nepočítám nějaké krátké úseky v rallycrossu. Ha, tady jsou naše cíle sponzorů, můžeme si vydělat až 9000. A jede se na věc. Jede v naší kategorii, ano, samozřejmě máme tu znovu Růžičku, Veselého, znovu Merciera, Lepalu a tak dále. Staří známí samozřejmě se tady znovu objevili. Každopádně jede se na věc. No, je tady celkem tma, to je třeba říct, ale můžeme rovnou na věc. Stage recce went well. These notes are solid. This should be a good one. První slova naší nové spolujezdkyně, stejně jako první metříky pro mě na asfaltu ve Španělsku. Něco jsem sestřelil, ale netuším co. Ty vole, a klouže to neskutečně. Ty vole, co to je? Tak to je novinka. Klouže to opravdu neuvěřitelně, téměř nulová přilnavost toho vozu, to opravdu nechápu, protože něco podobného jsem ještě v žádné rally hře nikdy nezažil. No, to bude chtít hodně času si na to zvyknout. To je skutečně jako bych jel na ledu a ne na asfaltu. Nevím, jestli mám tak špatné pneumatiky nebo čím to je, každopádně je to masakr. Musím jet hodně pomalu, abych vůbec ten vůz udržel na trati. Nicméně zatím to relativně jde, držím si druhé místo. Přede mnou byl pouze Russo. Ale budu muset dávat veliký pozor právě na takovéto věci. Zkusím skutečně tu první RZ-tu odjet co nejopatrněji, abych si trošičku zvykl na tu směnu povrchu. Protože skutečně na tom asfaltu je ta přilnavost ještě mnohem menší, než byla na té šotolině, což je zvláštní, abych pravdu řekl, ale musím se s tím nějak poprat. Měl jsem teď i zelený mezičas, takže až tak špatné to nebylo. Když pocitově se mi to nezdá úplně ideální ta má jízda, tak minimálně výsledkově to zatím vypadá dobře. Pojď holka. Jsem před Rusovem, jestli jsem se díval dobře, další zelený mezičas, takže zatím to jakž tak zvládám. Připomínám, že jedu na obtížnost TAF, což je ta nejtěžší. Opatrně. Tady jsou zase ty velké srázy, podobně jako v Austrálii, takže stačí maličká nepozornost, maličká chybička a jste na sračku někde hluboko daleko. A je to první místo, vypadá to první místo a dokonce o 6 vteřin, takže velice dobrý vstup do té španělské rally. A ačkoliv jsem byl teda hodně překvapený tím povrchem a tím, jak se mé auto na něm chová, tak výsledek dobrý, vstup se povedl. Další RZ bude o poznání delší, 5,41 km, Valle el Papagay. No, to zní něco jako údolí papoušku, ačkoliv španělsky neumím ani slovo, ale tak to mi to připadalo. Skoro 6 km, 8 hodin ráno, takže už bude určitě mnohem lepší viditelnost. Náskok mám slušný, takže pojďme si ho udržet a neposrat to. A znovu Russo, kdo jiný? Netřeba to komentovat. Poslední 2 sekundy.
A je to tady, dámy a pánové, druhá RZ, španělské rally byla zahájena, do něčeho jsem tam napálil, tak to nám nezačíná vůbec dobře, ale pojďme výkonově navázat na tu první RZ, která dopadla nakonec velice dobře, ty vole. Bacha na ty svodidla a bacha na ty obrubníky, které jsou po kraji, protože ty budou hodně nebezpečné. Na ně najedete milimetřík a jste totálně v prdeli. A určitě pozor i na ty skaliska, které vás můžou katapultovat neskutečným způsobem. Zatím se jakž takž daří. Ty vole, moc nechybělo a zhučel bych dolů. Tady bude hodně pomalá pravá. Ty vole, slyšeli jste? Máme nějaký problém s motorem údajně. Tak to je fajn, sotva jsme začali a už máme problém s motorem. To nesvědčí nic dobrého. Jsme na druhém místě za Martinem. Pojďme se udržet, hlavně před Rusoem. Ty vole, vracečka, na ní jsem zareagoval trošku pozdě, tak takhle se vracečky neprojíždějí. I když tahle nebyla tak jakoby ostrá, jako některé jiné. OK, další. A to jsem trochu přehnal. Bude to chtít trochu cviku na ty nové asfaltové vracečky si zvyknout. Teď to vyšlo mnohem lépe. Budeme pomaličku v polovině té RZ-ty. Zatím bez nějaké vážnější katastrofy. Tyhle, kdo tam dal ty obrubníky? To je pořád na sviňárna. Right 6, left 6, 60, right 6, into open hairpin right, into left 2, 150, left 4, 60. A máme za sebou left 6. Poslední mezičas před cílem, je to třetí místo, Martin se ujímá vedení, za ním Russo, takže jsme klesli na třetí příčko, pozor, pomalá prava, navazuje levá. Hlavně to nepostrat teď před cílem, třetí místo není vůbec špatné a ten časový rozestup nebyl nějak velký, jestli jsem se díval dobře, takže bych si myslím stále i dokonce uhlídal vedení, ale nesmím to teď postrat, zvlášť když teď máme vracečku nějakou. Dvojková navazuje, jedničková, hodně obtížný, technický, poslední úsek. Tentokrát jsem za ty svodidla asi rád, nerad bych spadl dolů. Měli bychom tady mít cíl, vypadá to, že se povedl ten poslední sektor. Teoreticky bychom se mohli dostat na špici. Až na ten úplný závěr to šlo. Podívejte se na to. 0,5 sekundy před Martinem, Russo už má ztrátu 3 sekundovou, což je pro nás samozřejmě dobře, protože Martin nevím, kde skončil v té první RZ, ale podle mě ne nějak vysoko. A Russovi tím pádem znovu uskočíme, jak můžete vidět, je tam Martin s Russoem těsně za sebou, ale mám už nad nimi ten 9-sekundový náskok. Jak vidíte, na prvních třech místech všechno Lancery, potom tam jsou dvě Subaru a potom už se to celkem střídá. No a my můžeme tady pokračovat. Měli bychom se dostat na Viña do Almoster a tady by měla být servisní zóna, takže bych mohl opravit cokoliv, co je špatného s tím motorem. A tohle je výrazně dlouhá RZ, 7 km, tam je nějaká zvláštní ikona, nějaký kostel na té mapce, nevím, co to znamená. Si budeme možná projíždět přes nějakou vesnici nebo něco, uvidíme. Že by nebyla servisní zóna, to si děláte srandu, tady se pojede už jsem se lekl. Pojďme opravovat, myslím, že toho bude potřeba celkem dost. Pravděpodobně jste si všimli, že motor potřebuje opravovat celkem pravidelně. A to kvůli té rychlé opravy, kterou jste na něm provedli dříve, což ho způsobilo velice jakoby slabým. Budeme se s tím muset zatím poradit, protože to nevyřešíme do konce této rally. Tak to je jakoby nesmysl, protože já jsem ani jednou za celý let's play nedal ten quick fix. Ani jednou jedinkrát, takže to je bug hry. Vždycky jsem dával standard fix, ten, který má způsobit, že se vám právě ty
součástky nebudou jakoby ničit a hra mi řekla, že tím, že jsem použil quick fix, tak se mi to posralo, což je prostě nesmysl, protože jsem to nikdy neudělal. Takže škoda, no ale u her od Codemasters samozřejmě musíte bugy očekávat, ty jsou v každé jejich hře a vždy budou. A to bychom měli, jinde žádné poškození další nemáme. Rychlá oprava, no doufám, že nám to vydrží, protože to neznělo moc pozitivně. Tentokrát to nebudeme čistit, nebudeme ztrácet čas čištěním. Kráska vypadá dobře i s lehkou špínou a pojďme na to. Hey, if we do well here, we should be able to enter some higher profile events. Nekecej. Martin tentokrát zvítězil před Rusoem. 5, 4, 3, 2, 1, go. A je to tady. Left 5. Jede se tuším v 10 hodin. Slunečno. Žádné změny v počasí. Nedovedu si celkem představit, jak by se tady jelo za deště. Protože skutečně ten povrch strašně klouže na to, že to je asfalt. A ještě za deště. Ty vole, to by byl masakr. To nebylo moc ideální. Pozor. Dlouhá vracečka táhla. Tahle RZ je rozdělena na spoustu mezičasů. Asi tím, jak je dlouhá. Teďka mě ty spodidla zachránili, protože jsem se o ně jakoby narovnal, by se dalo říci, jinak by mě to asi vyhodilo možná mimo. Dávám pozor. A je to vedení, průběžné vedení. Dostáváme se téměř do poloviny této dlouhé RZ-ty. Po těch dobrých prvních úsecích to vypadá, že mě teďka někteří jezdci předstihnou. Neprojel jsem to úplně ideálně. Nebo oni byli o tolik rychlejší. Každopádně jsem se propadl lehce na čtvrtou příčku, ale ta ztráta není vůbec velká. To není nic, co by se nedalo dohnat opatrně. Tady byl drobný skok. Vypadá to, že už někde tady by měla být ta vesnice, nebo co to bylo na té mapce, tak uvidíme, co nás tady čeká. Pozor na šutry, pozor na vracečky. Vracečky ohraničené s obou stran. Ty vole, ještě tam byl šutr, který tam tak nebezpečně téměř do cesty byl postaven. Vypadá to, že jsem trošičku ještě nabral ztrátu, nějakou sekundu nebo dvě, minimálně na Martina, jinak je to tam potom dost vyrovnané. Tady najíždíme do celkem nebezpečné oblasti. Ten padák, takzvaný, jak jim říkám, oblasti, kdy můžete sjet z cesty a spadnout někam do pekel. A jak vidíte, tady už je nějaká vesnice, ke které se blížíme, nebo městečko. Tak to bude zajímavé. Uvidíme, jak široké tam budou ty cesty. Wow, tak to je naše první projížďka městečkem, ale nebudeme mít čas na nakupování ani na oblídku památek. Jestli tady nějaké jsou, ty vole, kam teď? Doleva tady někde, mezi baráky, na kočičích hlavách, podrcák a jsme zpět. Tak to byla rychlá projížďka městečkem. A vypadá to, že jsem se prokousal znovu dopředu. OK, beru zpět, mě strašně mate ten ukazatel, který vás prostě těsně před mezičasem postaví na první místo a pak prostě začnete klesat! Tak, teď jsem to sešrotoval dobře. Mohlo to ale dopadnout mnohem hůře. Poslední sektor, tak měl bych s tím něco udělat, protože jsem tam koutkem oka zahledl až 10-sekundovou ztrátu a to by nebylo vůbec dobré. A tímhle tomu nepomůžu, určitě ne. Levá jednička, dobře. Blížíme se k cíli, dámy a pánové, blížíme se k cíli, neřezat a cíl, tady to zkusím stříhnout nějak co nejvíce. Druhé místo? Yes! Pouze Martin přede mnou a nad Martinem jsem měl celkem velký náskok, myslím 10 sekund. Takže se sice zmenší na polovinu,
ale už nás čeká jenom poslední RZ, jestli se nepletu. Takže stále to vypadá nadějně. Ano, jak vidíte, 5-sekundový naskok na Martina a Russo už je v prdeli 25 sekund za námi. Tomu se vůbec nepovedla ta třetí RZ. Tady už ale nebudeme moci opravovat před Bosch Bonani de Senso. Slunečné počasí i v této poslední RZ. Tady vidíte znovu mapku, 5 kilometrů, hladký asfalt. Celkem solidní převýšení, 12 hodin. Trošku podsukaná. Jo. Souhlasím s mojí spolujezdkyní. Že auto je v pohodě, vypadá trošku zmlacené, ale je v pohodě, aspoň má charakter, říkala. Souhlasím. Pojďme na to rupnout. Teď už je to jenom mezi mnou a Martinem, tady myslím si, že Russo už do toho nemá šanci zasáhnout. Takže bitva mezi dvěma jezdci o vítězství v této španělské rally. Naší první premiérové španělské rally této kariéry. Left 6, 40, right 3, through dip, left 6, over crest. Pojďme se podívat na naši krásku také zvenku. Vím, že v poslední RZ bych asi neměl moc riskovat a dělat takové kulišárny, ale myslím si, že za ten pohled to stojí, alespoň na chviličku, než se přepneme zpět do kokpitu. Postupná změna. I z téhle kamery se strašně dobře řídí. Ono je to možná taková jakoby halucinace, ale člověk má pocit, že z téhle kamery je to takové stabilnější to auto, že není třeba přetáčivé. Každopádně vracíme se do kokpitu. Jsem před Martinem? Vypadá to, že ano. Ne, nejsem. Podle časomíry jsem, ale podle té levé... toho levého ukazatele, podle té levé čáry, to vypadá, že jsem až za ním. A tady uvidíme Lukas, ty vole! A jsem na střeše. Uf. Že jsme se obrátili, což je dobře, protože jeden z cílů sponzoru je nepoužít to převrácení, jestli se nepletu. Ale tohle samozřejmě znamená, že budu muset teď bojovat až do cíle s Martinem, protože teď ta ztráta bude samozřejmě hodně velká. Tady jsem nabral takových 5-6 sekund, bych typoval. Takže na to musím dupnout maximálně a riskovat. Teď už je to všechno nebo nic. Jak už jsem říkal, Russo nás nijak neohrozí, takže... můžu riskovat, protože při nejhorším budu třetí. Nerad bych to zakřikl, ale myslím si, že při nejhorším budu třetí. Teda druhý, co to kecám, druhý. Ale můžu být i první, pokud se zadáří. Respektive, můžu být teď druhý, ale musím mít ztrátu menší než 5 sekund. A vypadá to, že ztráta je pětisekundová ztráta, dámy a pánové. Tam budou hrát skutečně roli desetinky, protože zhruba 5 sekund mám náskok. V celkovém pořadí, nicméně 5-sekundovou ztrátu teďka v dosavadním průběhu této poslední RZ, takže masakr. Myslím, že ale teď se mi daří, teď jsem to projel velice dobře, těch několik úseků, neposer to. Neřezat? Pojď holka, zvládneme to. I když je nechutné to, že ten volant je na pravé straně, je to strašný nezvyk a nepříjemné je to, tak se s tím Lancerem zžívám trošičku pomaličku. Pojď, cíl! A první místo, yes! Yes, dámy a pánové, vítězíme v této španělské rally s naším Lancerem. Poprvé v nových týmových barvách a je to naše. Nemusí nás zajímat Russo, nemusí nás zajímat Hemalainen, Hepala. Je to vítězství, dámy a pánové. Vítězství v této RZ i vítězství celkové v rally. Paráda. Už jsem tomu úplně nevěřil. Bylo to tam hodně těsné nakonec. Ale povedlo se. 25 bodíků. Prvenství před dvěma Francouzi a hromadou Finů. Skutečně Francouzi a Finové dominují. A nikdo jiný se na ně ani zdaleka nechytá. Což je tedy zajímavé. Pojďme slavit, myslím, že jsme si to zasloužili a velice dobrý úvod naší nové spolujezdkyně, hnedka první místo v jejím debutu. Nevíme, jak se jmenuje, víme, že se jmenuje Horsey příjmením, ale jestli to je Jane, Joey, může být spousta křestních jmen,
budeme jí říkat Jane. Bude to Jane Horsey. Takže díky Jane a sponzoři. Yes! Všechny jsme potěšili, všechny cíle splněny. Takže paráda a pojďte prašulky ke mně, pojďte k tatínkovi 83 tisíc. To je velice dobré. Máme i 15. level, adept. OK, ani asi nemusím překládat. Téměř 16. level. Mě by zajímalo, jaký je maximální level. Jestli někdo víte, napište do komentů, jaký je maximální level, který se dá v kariéře Dirt 4 dosáhnout. A máme za sebou další rally, máme za sebou další rally. 188 tisíc. Možná by stálo za to se ještě mrknout rychle na to, co by se dalo udělat s těmi penězi, s nějakým upgradem. A já si myslím, že bychom měli zahájit vývoj toho R&D, jakoby té R&D oblasti, abychom mohli vyvíjet C-čkové součástky. Bude to důležité. Zatím ještě v úvodu úplně ne, ale brzy začnou čím dál tím delší RZ-y, čím dál tím delší rally a tam bude neskutečně důležitá spolehlivost těch vašich součástek, aby vám proto prostě nechcíplo a nedojeli jste prostě do cíle. Takže musíme začít na tomto pracovat, začít do toho investovat, abychom mohli brzy ty C-čkové, B-čkové, A-čkové součástky dávat na vůz. Já jsem četl, a to jsem dříve nevěděl, že ty čím lepší součástky, že to mění pouze spolehlivost a výdrž. Že když budete mít, já nevím, D-čkový motor a Ačkový motor, tak bude mít úplně stejný výkon. Vůbec výkonově se to nezmění. Jediné, co se změní, je ta spolehlivost a ta výdrž, ta odolnost té součástky. Takže to jenom maličko k tomuto. 120 tisíc. Pojďme na to. Psali jste mi, abych se neustále díval do těch ojetých vozů a hledal tam v... Tady, myslím? Ano, tady v 2000 na Subaru Impreza 2001. Do prdele! Protože tam je prý málo kdy, často je vyprodaná. A zrovna, když není vyprodaná, mám místo v garáži, tak mi chybí pár tisíc, abych si ji mohl koupit. Do prdele! To je prý úžasné auto údajně. A klasická Impreza 2001, takže tam nemám důvod nesouhlasit, ale chtěl bych si ji samozřejmě vyzkoušet v Dirtu 4 na vlastní kůži. No doufám, že tam vydrží. Těch pár tisíc snad nazbírám. Teoreticky bych mohl prodat nějaké auto, ale nechci se jich zbavovat. Teď nás čeká další závod. Dámy a pánové, dáme si RX2 Trophy Rallycross pro změnu. Takže po standardní rally si teď dáme Rallycross. A bude to moje premiéra, tuším s Fiestou, jestli se nepletu, protože minule jsme Rallycross jeli s tím Volkswagenem. A máme přece tu RX2 Fiestu, kterou jsme dostali darem. Nicméně musíme změnit vzhled na ten týmový, přesně tak. A jdeme na věc, budeme jezdit tady ve Francii, Portugalsko a Švédsko. Portugalsko a Švédsko už jsme jeli a teď nás čeká tady premiéra v Lohéac, Bretagne, nevím přesně jak to francouzsky správně vyslovit. Tady už je ta mapka, vidíte i ten Joker Lab zeleně označený. Vypadá jednoduše, ale jenom vypadá. Uvidíme, jak to bude ve skutečnosti. Tady vidíte naše rivaly v semifinále. Heikki Schmidt, Fischhoff, Cook a Ottosen. Nemáme tady žádného Čecha tentokrát. Ty vole! Sakra, nechybí mi něco vzadu? Já bych řekl, že ano. Hoši, doufám, že to dáte dokupy, než začneme závodit. Asi pokus o to trošku zlehčit vůz, ale to se mi úplně nelíbí teda, abych pravdu řekl. Pojďme na to. Ano, opakuješ mi to po každé, kámo, ale už ty pravidla tak trošičku znám. Startujeme úplně zleva. Z posledního místa, jak jinak. Zatím nás v tomto hra nikdy nešetřila. Vždycky startujeme do semifinále jako úplně poslední. I když tady to nemá až tak brutálně velký význam.
Ty vole! To nevypadá na dobrý start. Zkusím se tady dostat nějak na vnitřek. Kontakt před námi! Odrazilo mě to do Jokerlapu, tak proč ne? Vypadá to, že tady už bychom se měli napojit na ně. Ano, vracíme se tady. Do prdele. Ono to vypadá, že ten Jokerlap je tady na této trati téměř jakoby časově stejně dlouhý. Že tam nijak nestratíte. Ty vole, to je masakr. Je to poprvé, co jedu rallycross na tu nejtěžší obtížnost. A zatímco v té rally na tu nejtěžší obtížnost tam až tak velké změny nejsou znát, tak v tom rallycrossu na tu nejtěžší obtížnost je to brutálně znát. Podívejte se, jsem poslední s obrovskou ztrátou. A to je masakr, tady už si myslím nemám šanci je dohnat. Pokud tam nedojde k nějaké havárii, Jokerlap mám za sebou, ještě dva jezdci ne, ale ti ho absolvují právě teď, oba dva, a jak vidíte, jsou daleko, daleko přede mnou. Teďka jsem trošičku stáhl, ale stále je to velká ztráta. A navíc se musím dostat na první tři místa. A to skutečně nevypadá, že bych tam mohl se probojovat. Máme tady poslední kolo, dámy a pánové, tak tohle byla krutá premiéra s touto Fiestou na nejtěžší obtížnost. A je to poslední místo. Poslední místo v semifinále, to znamená, že budeme v tom Bčkovém finále a zkusíme tam zabojovat a urvat alespoň nějakou tu pozici, ale nevypadá to vůbec, ale vůbec dobře. OK, dámy a pánové, tak na rozdíl od Landrushe to vypadá, že tady se Bčkové finále nejezdí. Tady prostě pokud se neprokoušete přes semifinále, tak končíte. Takže to je také zajímavá novinka. Dobrá, takže není to vůbec dobré a musíme teďka zabojovat v Portugalsku, kde už jsme jeli, teda pokud to nebude jiná, no bude to jiná ta trať podle mě. Je to sice jakoby v uvozovkách stejná trať, ale jiná verze té trati, jinak poskládaná. Vypadá to, že je dost dlouhá teda. A je to tady. Doufejme, že tentokrát to bude lepší. Zapomeňme na Francii a pojďme se soustředit na Portugalsku. Samozřejmě znovu poslední, znovu úplně levá strana. A jde se na to. Přesuneme se hnedka na pravou stranu, na vnitřek. Vypadá to, že bych se tam mohl dostat kupředu. Trošku se opřít o mez polujezdce, řekněme, nebo soupeře. Dostal jsem se na třetí příčku. Ty vole, ale oni mi to samozřejmě vracejí, tu ostrou jízdu. Tady to je rallycross, to není sport pro slečinky. Bojuje se vepředu. Nevidím vůbec, kam mám jet. Držím si teď tu třetí příčku. Udržel jsem si ten vnitřek, takže tam na mě neútočí. Nicméně teďka jsem trošičku přehledl tu pravotočivou zatáčku. Kontakt s bariérou, tam jeden z jezdců před námi, ale vidím velké hovno. Jedu v podstatě po slepu. OK, první kolo máme za sebou. Zleva tady mám Fischhoffa, který tam bude útočit. Jdeme do Jokerlapu tentokrát, stejně jako vedoucí jezdec. Ideálně bych to neměl posrat. Tady jsem to samozřejmě mohl zkrátit, ale byl bych vyšetřován sportovními komisaři, takže zkracovat si to samozřejmě nemáte. A tady mě to neskutečně vyhodilo. Tady mě to neskutečně vyhodilo, škubilo to se mnou. A ty vole. Tady do mě nejprve napálil frajer zezadu. Mě to vyhodilo na borce přede mnou, takže jsem ho také trefil a roztočil jsem ho. Jsme ve druhém kole, ale je to bohužel čtvrté místo. Tady ten mi nesmí utéct ani o chloupek. Ale uteče mi, myslím, o hodně dlouhý chlup. Všichni už jsou... jakoby všichni už mají Jokerlap za sebou. Teď mi nezbývalo nic, než trošku agresivně nabrzdit se tam dostat. Přiblížil jsem se. Tady znova. Vždycky v té pasáži mě to úplně neskutečně vyhodí z trati. Ne, ne, ne.
Tady mi to nejde, tady mi to nejde. Bojuju, seč můžu. Nevím, jaký mám náskok před těmi borci za mnou. Nevidím tady do zpětných zrcátek, musím se soustředit na trať před sebou. Vypadá to, že mám náskok. Kámo, tohle asi neklapne. Poslední kolo. Znovu zkusím co nejvíc na ten vnitřek a přehnal jsem to. Bohužel zabrzdilo to příliš silně, mnohem více, než jsem čekal. A stáhlo mě to sebou. A tady už se asi... Znova, tady ten úsek se snad nedá projet, aniž by vám to nevyškuplo ten vůz úplně na opačnou stranu. Ať to korigujete sebe jemněji a sebe citlivěji. A je rozhodnuto. Ale je to samozřejmě pokrok. Je to krok kupředu. Nejsem poslední, alespoň ne zatím. Ale cíl už se blíží, tak už bych to snad neměl postrat. Je to tam, dámy a pánové, jsme cíli na čtvrtém místě. Yes! Fuh, až jsem se zapotil na prdeli. Skutečně je tady obrovská, řekněme, nekonzistence mezi obtížností v Land Rushi, v Rallycrossu a v Rally. Na tu nejtěžší obtížnost, na kterou jezdím, je Rally strašně jednoduchá, nebo ne strašně jednoduchá, ale jak jste mohli vidět, jo, občas udělám i chybu a stejně dokážu zajet první, někdy i s velkým náskokem, kdežto v Rallycrossu nebo v Land Rushi, ty vole, to je totální masakr a úplně obtížnost o 10 úrovní více, i když máte stejně nastavenou. Takže tohle se Codemasters úplně nepodařilo vyladit. Jak vidíte, vypadá to, že jsem stále v tom celkovém pořadí poslední, i když tohle možná mohly být výsledky toho Portugalska a ne ty průběžné. Stále 15. level, finančně na tom nejsem vůbec dobře. Ano, stále jsem poslední s 22 body, takže ve Švédsku budu muset zabojovat. Dámy a pánové, pojďme na to. Nebudu snižovat obtížnost, prostě zkusím to ubojovat, zkusím se zlepšit prostě. To by bylo moc jednoduché řešení, prostě si okamžitě snížit obtížnost a pak zas vyhrávat. Ne. Takhle se člověk prostě nikdy nic nenaučí. Musím zatnout zuby a bojovat. Jak vidíte, z posledního místa jsem udělal čtvrté, třeba to teď v Hell Yes ve Švédsku dopadne ještě lépe. I když, nemyslím si, ale držte palce, semifinále tady, dámy a pánové. Pojďme tentokrát nenasrat naše sponzory, naše fanoušky. A jde se na věc, holka, nesmíš mě zklamat. My to společně zvládneme. Tam můžete v dáli vidět českou vlajku, která tam vlaje vedle švédské. No a vedle mě stojí také Švéd Ottosson, domácí borec, kterého budou zdejší fandové asi mohutně podporovat. Ale přes ten dřev motoru to asi neuslyší. Všichni odstartovali rychleji než já. Zkusím se tady dostat vnějškem předně. A naopak teď to stříhnout na vnitřek. Ani nedu tam. Čtvrtá příčka pro zatímní. Teď je to třeba si pohlídat. Ty vole! Tady brutální šikana. A kam teď? Kam teď? Máme tady levou. Držím si čtvrté místo. Pojď, holka. Nevidím. Joker by měl být tady někde. A jedou tam všichni, zdá se. Nikdo nečeká na pozdější kola. Ty vole. Teď se tady přede mě zařadil Ottosson, který v Jokeru ještě nebyl. Takže přes něj bych se teoreticky mohl dostat, pokud se ho udržím. Ostatní mi ale ujíždějí, to není vůbec dobré. Ještě je za mnou Fischhoff, takže aspoň někdo. Cítím ho tady ale někde těsně za sebou. Už ho vidím i ve zpětných zrcátkách. Ottosson by měl zajet teďka do Jokeru. Ano, neboj se, tlačím, snažím se. Ty vole, ne, nechci jet znovu do Jokeru. A využívá toho samozřejmě Fischhoff. Každého zaváhání využije umělá inteligence. A Ottosson projel Jokerem a je přede mnou, takže je to poslední šesté místo. Poslední dvě kola před cílem. A tady už by to chtělo asi jenom nějaký zázrak. Navíc jsem tady asi střihl trošku nepovoleně tu trať, takže budu mít penalizaci. Zkusím tady po vnějšku zaútočit. Trošku jsem to driftnul, ale neumyslně.
Pojď, holka. Teď musíme riskovat. Bohužel tohle driftování vás strašně zpomaluje, ale nedá se mu prostě vyhnout nijak. Ať sebe citlivěji brzdíte, skutečně tohle je hra, na kterou je potřeba volant, pokud nejedete na tu arkádu, pokud jedete na tu simulaci, jako jedu já. Tady už mi teď nezbývá nic jiného, než to stejně stříhnout, penalizace, nepenalizace. No a dámy a pánové, po čtvrtém místě v Portugalsku se zase vracíme na ty krásné poslední příčky. A je to tady, dámy a pánové, protli jsme cílovou pásku na posledním místě. Další katastrofa, skutečně ten Land Rush a ten Rallycross v Dirtu 4, to je něco neuvěřitelného, neuvěřitelně obtížného. A zatím to tedy masakrálně nezvládám, abych pravdu řekl. Na výsledky se nemusíme dívat, protože víme dobře, který jsem skončil. Poslední, jak jinak. 12. místo, takže nebudou z toho vůbec žádné peníze. Všichni sponzoři budou totálně na straní. Rozváží s námi spolupráci. OK, 19 000 jsme získali. Ale za to si samozřejmě nic nekoupíme. Odemkli jsme International licenci mezinárodní offroadu C2 v Rallycrossu. Takže aspoň nějaký účinek a výsledek to mělo. No a zkompletovali jsme tedy tento šampionát. 33 bodů celkem, ale to nestačilo na nic jiného než na krásné poslední 12. místo. Tak na to budu chtít hodně rychle zapomenout, dámy a pánové. A asi budu muset si pohrát s tou obtížností a pro rally ji nechat na tu nejtěžší. A pro Rallycross a Land Rush o jeden stupínek snížit, protože v opačném případě bych to nezvládl. Dámy a pánové, tohle bude vše pro tento díl. Ještě se mrkneme na e-maily, co nám přišlo, ale myslím si, že to budou znova jenom sponzoři. Ano, sponzoři, update sponzorů. Celkem zbytečné e-maily, které vám vůbec nic neříkají. Ale tak to je. Dámy a pánové, díky vám všem za pozornost. Díky za všechny vaše lajky, za všechny vaše komenty. A jsem rád, že se vám zatím tato série líbí. A pište do komentů, co říkáte na tu hru, pokud ji sami hrajete. A pokud ano, jestli si ji užíváte, jestli s ní máte také nějaké problémy, cokoliv, co vás napadne. Teď už se loučím, mějte se krásně, naviděnou, naslyšenou.